I'm being eaten by a boa constrictor. A boa constrictor? A boa constrictor. I'm being eaten by a boa constrictor, and I don't like it. One bit. What do you know? It's nibbling my toe. Oh, gee, it's up to my knee. Oh, fiddle, it's up to my middle. Oh, heck, it's up to my neck. Oh, dread, it's gulp. Jsem pojídán královským hroznýšem. Královským hroznýšem. Královským hroznýšem. Jsem pojídán královským hroznýšem. A nelíbí se mi to ani trošku. Je, už mi prst na noze okusuje. Je mi ne, už je u kolene. Jejda, už je mi u stehna. K ďasu, už je mi u pasu. Peklo, už ho mám po hrdlo. Děsně jímá, už je...